Čau, tady Vormák. Dneska vám ukážu jeden ze svých vermikompostérů, který potřebuji zkontrolovat. Založil jsem ho zhruba před 2 měsícema a je na čase se podívat, jak se žiželám daří, jak to tam vypadá a jestli je potřeba něco udělat, anebo dokonce, jestli ho už nebudu chtít přesát. Jako vermikompostér nejčastěji používám krabici o rozměrech 40x60 cm, buď je hluboká 12 nebo 17 cm. Ty pak stohuju v regále. Doteď jsem do vermikompostéru v podstatě nezasahoval. Jednou týdně jsem žíželky nakrmil a když se mi zdálo, že je povrch vermikompostu příliš suchý, tak jsem jej navlhčil. Je to tedy poprvé po 2 měsících, co je budu takto rušit. Jednou za čas to žíželám nevadí, ale příliš často bych se v tom nehrabal. Někdy to ale není na škodu, protože dojde k tomu, že provzdušníte celý vermikompostér, což žížaly určitě ocení. Vermikompost vypadá skvěle, vlhkost je správná, krásně se sype. Není to žádná hmota, která by držela u sebe. Takže já jsem spokojený. Žížaly je tam akorát a vypadá to, že už je většina materiálu zpracovaná a budu přemýšlet nad tím, že vermikompost přesaju. V tomhle vermikompostéru je zhruba 5 až 6 litrů vermikompostu. Ten musím nechat chvilku proschnout, aby šel ještě líp prosát a pak ho budu přesávat přes 2 síta. První síto má velikost ok 6 mm a slouží k tomu, aby zachytilo opravdu ty velký nespracované věci, jako jsou piliny, zbytky kartonu, nějaký stonek, kousek listu a k zachycení většiny žížel, které mi tam zůstanou. Pak přijde na řadu síto s velikostí ok 3 mm. Na tomto sítě se zachytí většina zbylého nespracovaného materiálu a hlavně se tam zachytí kokony a menší žížalky. Takže to, co projde tímto sítem, už je z 90% fajnový vermikompost, jemný, sypký a připravený k použití. Tak tady je pecka z manga, je to velmi oblíbená věc, žížal, mango je krásně sladký, takže ho mají. A na druhé straně jsem našel kokon, super. To nacítné, co mi zbyde na sítech, v podstatě vysypu do nové krabice a použiju to jako základ nového vermikompostéru. Přidám k tomu předkompostovaný materiál, karton, případně další věci a v podstatě je založeno. Jeden z důvodů, proč je tenhle ten vermikompost takhle krásně sypký, je ten, že nekrmím jenom zbytky ovoce a zeleniny, ale taky předkompostovaným materiálem, k navlhčeným kartonem, tak abych dodržel poměr uhlíků a dusíků 30:1. Jehle, prcek. Protože to je ideální poměr, kdy dochází k největšímu rozvoji mikroorganismů, který pomáhají s rozkladem a žížaly mají tak ulehčenou práci se zpracováním. Tento poměr je důležitý, protože uhlík v organickém materiálu slouží jako zdroj energie nutný pro růst a množení buněk. Tělo buněk je složeno z bílkovin, které jsou tvořeny aminokyselinami. Pro jejich vznik je zase nezbytný dusík, takže pokud máme málo uhlíku, není dostatek energie pro vývoj mikroorganismů, pokud ale máme málo dusíku, tak vlastně se nemají z čeho ty mikroorganismy tvořit. Ještě tady vidím kokon a malou žíželku. Žíželky jsem ještě nakrmil moukou, je to smetek z mlýna, takže to není plnohodnotná mouka, používá se ke krmným účelům. Ještě jim tam přihodím trošku okurky a to bude poslední krmení předtím, než vermikompost přesaju. Už ho nebudu ani přikrývat, právě z toho důvodu, aby mi šel líp přesát, aby vyschnul ještě víc. A ještě vám ukážu, že žížaly milujou tu bublinkovou folii. Jo, mají v tom rád, jsou v tom strašně rádi, protože se tam drží
tam vlhkost, tak v tom žížili, jsou jich tady fakt mrak. Pusta zbytku kokonů. Jo. Mají to fakt rády, ty žížily. Je to takový hodně velký místo. Tady, jich tam fakt mrak. Ještě vám ukážu klasický patrový vermikompostér udělaný z kýblů, kde naopak krmím z 90% výhradně zbytkama z ovoce a zeleniny. Sem tam přidám trošku kartonu, aby to opravdu, protože ten uhlík je potřeba. Ale vidíte, že tady ten vermikompost je mazlavej, mokrej, což ale se nevylučuje s tím, že by se tam žížalám nelíbilo, tím, že je daleko vlhčí, tak se tam zase žížalám líbí, líp se tam množej. A tady jsou teda větší, protože já tyhle ty kompostéry používám hlavně pro množení žížal a pravidelně je z nich odebírám. Jo, a tady je důkaz toho, že se jim tam líbí, protože tady se nám zrovna dvě žížalky páří. Tak je nebudeme rušit. Pokud se ti video líbilo, dej like, dej odběr, napiš koment. Dík, zas příště.